Tak řeknu vám, že tohleto místo, kde se právě nacházíme, bylo pro mě téměř posvátné. Když jsem začínal sbírat kameny a byl jsem šutrácký úcho mineralogický začátečník a bylo mě mezi 16 a 17 roky, byl jsem mladý cucák šutrácký, tak mineralogická sekce při Domu pionýrů a mládeže v Hradci Králové udělala mineralogickou exkurzi. A takových podobných začínajících šutráků, dětiček, vzali tenkrát ty starší sběratele na tohle místo. Nacházíme se totiž na Krupce. Krupka byla ve středověku významným nalezištěm cínu a nalézáme se na kopci, který se jmenuje Komáří výška a je doslova provrtaný zprava zleva štolama, propadlinama, je tady spoustu hald a hlavně tady spousta krásných minerálů. Když jsem byl ten mladý sběratel, tak jsme si dali obrovský výšlap, protože nedaleko těch nalezišť, kde jsme tady právě, je lanová dráha. A v Krupce v Bohosudově jsme přijeli vlakem a pod lanovou dráhou můžeme se podívat na mapku, kde ty naleziště se nalézají. Orientačním bodem je ta lanová dráha. A tam jsme udělali ohromný výšlap kolem prostě do tohle krpálu, že jo, lanovku nepostaví tam, kde není malý kopec, tak do tohle ohromného kopce jsme šli tenkrát jako mladí pěšky. Dneska bych to už nedal. Dneska se sem dá dostat mnohem snadněji. Projedeme Horní Krupku a opět se můžeme podívat na mapku, kde uvidíme, jak se sem dá dostat. A za Horní Krupkou, když půjdeme na Starou Martinku, což taky doporučuji, to je štola, kam se dá turisticky zajet a jsou tam průvodce a ukážu vám podzemí, to je veliký zážitek. A než dojedeme k Martince, tak za Horní Krupkou je taková, nebo když se jede na Horní Krupku, levotočivá zatáčka a tam je cedule Hornická stezka. A po ní půjdeme, necelý 2 kilometry, až dojdeme na tady to místo. Víte, co je tohleto? Podívejte se, to je stará štola Barbora. Když jsem tady byl prvně, tak tady byla prostě díra, štola otevřená a my jsme sem tenkrát i svárali. Nikomu bych to nedoporučoval, hlavně nezačínajícím sběratelům, protože je to o hubu, ty starý díla jsou nebezpečný a pokud tam budete tak s někým odborníkem, kdo tohleto zná a ví, jak se chovat v podzemí. Já do podzemí nechodím, už jsem taky starší sběratel, starší kus, mám 3 malé dětičky, tak nechci, aby mě něco spadlo na hlavu. Ale v tyhle štole se nalézalo a nalézá dodnes mnoho vzácných, krásných minerálů, které proslavili svět. Hlavním šutrem, hlavním minerálem, který se tady těžil, je oxid cínu, kasiterit, jak mu říkali cínové horníci. A můžeme se podívat na pár fotografií vzorků, které jsou z nedávné doby. Ono totiž, tady ty sběratelé kolem Krupky jsou dost činní, to znamená hledají, kutají a nacházejí. A ty kasiterity, které se teď ukázaly na mineralogických burzách, daleko převyšují to, co jsem měl ze starých sběrů. Já jsem tady nalezal 0,5 centimetrový maximálně kasiteritky, ale dají se nalízt na haldách dodnes. A z toho podzemí hold jdou až 2 centimetrový krásný krystaly, kterým se říká taky kroupy, protože to dělá takovou jako kroupu černou. No ale hlavním minerálem, který proslavil svět, je vzácný minerál bismutu a sice krupkait. A ten právě byl popsaný tady z ty štoly Barbory, ještě společně s dalším minerálem, s ketneritem, který je tak malý, že ho snad ani nedokážu vyfotit. Jsou to takový malinkatý průhledný tabulky, sotva milimetrový. Ale na ten krupkait se můžeme podívat, protože dřív opravdu byly jenom takový 3-4 mm jehličky v bílém křemení. A dneska se našly až centimetrový prostě jehlicovitý zrna, který jsou složení z jehlic. A já jsem získal jeden nádherný vzorek. Tady Olda, co drží kameru, mě ho věnoval k Vánocům, my si takhle občas šutrácky darujeme kameny a můžeme se podívat na ten vzorek. Je to kousíček křemene, který je plný ryzího bismutu. Ten se tady taky nalézá jako prvek a v něm jsou obrovský jako jehlice stříbrný právě tohle vzácného minerálu krupkaitu. Tak ten se nalézá tady a ty krupkaity, co se nově objevily, jsou opravdu špičkový světový kvality. Pár jsem si jich na burze nakoupil. Co se tady dá najít? Jsou krásný malinkatý fluoridky. Můžeme se podívat na jednu detailní fotografii a s těma fluoridkama jdou taky ty krupkaity. Bismutinit, to je další vzácná věc, takový jehlicovitý krystaly, který z nových nálezů, můžeme se podívat na fotografii, jsou úplně špičkový. To jsem za mých mladých let tady nenacházel. Ale
takovým tím minerálem, který si tady najdete určitě, je molybdenit. Je to takový stříbrný tabulky, je to minerál molybdenu, jinak je to docela vzácný, ale tady je jeho afo a na každý haldičce si najde sběratel svůj krásný molybdenit. Ty haldy, když sem přicházíme, jsou hned pod lanovkou. Můžeme se podívat, jak vypadá ta první haldička a tam se dají najít docela veliký kusy i černý slídy, což je biotit. A já když jsem tady byl prvně v té štole, tak jsme přišli do jedné komory a tam na stropě byly metrové tabulky, takové velikánské krystaly, právě ty černý slídy toho biotitu. Já jsem na to koukal, byl jsem úplně z toho hotový, protože jsem to v životě neviděl. Ale když půjdeme od tyhle štoly dál, po té cestě, která pokračuje dál do lesa, tak hned bude další halda, můžeme se podívat a tam jsem nalezal kasiteritky. Tady v podstatě je ten kopec celý provrtaný a je tady spoustu hald, ale jsou místa, kde se nachází toho víc a jsou místa, kde se nalázá toho míň, ale na každý haldičce je šance něco najít. Jsou tady dutinový křemeny, je tady živec a jsou tady hlavně tyhle vzácné minerály. Pro začínajícího sběratele je to úplný ráj a já když jsem tady byl prvně, tak jsem to sotva pobral, protože jsem nalezl, byli jsme nejen v podzemí, nalezl jsem krupka, ty fluory, ty krásný fialový a pak mě vrtalo hlavou, kde jsou tady topazy. Protože tady na krupce se nalezají krásný až centimetr, někdy extrémně vzácně 2, možná i 3 cm krystaly takových bílých, čirých, dost nenápadných topazů. A když jsem tady byl prvně, tak kluci říkali, tam někde tady je místo, ale my nevíme kde. Já jsem si v 5 přivstal, my jsme tady spali pod čirákem a šel jsem tady na tu štolu Barboru a za chviličku tam půjdeme pěšinkou, což je místo, kde je dneska aktivita sběratelů veliká. Tam se dokonce i bagrovalo. Je to výchost, není to žádná štola, tam se může a tam se nalezají topazy a kousíček vedle jsou právě krásný molybdenity. Tam se taky budeme podívat, tam si uděláme zastávku a třeba něco najdeme. Kvůli tomu jsem se vlastně jel. Mně je jasný, že ty Barbory je zavřená, tam se člověk nedostane, ale ten východ nahoře nad ní, ten je zajímavý, tam bychom mohli najít nějaký topaz, molybdenit. Jsou tady dokonce i apatity, moc pěkný. Tady je prostě velikánská mineralizace, ale je to nádherný místo. Je to kopec, z kterého je výhled vlastně do dály, vidíme, je to kousek od Teplic, je to tady krásný. A na léto, když je vedro, je to úplně úžasné místo a doporučuji i začátečníkům se mít. Je to lokalitka, kde nedojdeme autem přímo na flek, musíme zaparkovat u silnice, tam, kde začíná ta hornická stezka, pak půjdeme tak 2,5 kilometry lesem, dostaneme se do vysokého kopce a pak už po vrstevnice a po cestě už jsme viděli pár štol. Tohle je opravdu místo, který středověk prostě prokopal. A cín byl ve středověku velice důležitým kovem, dělali se z něho nádoby, jsou mraky věcí, dneska se používá v elektrotechnice hlavně, takže se už tolik v Čechách cín netěží, ale dřív jsme byli cínová velmoc. A právě proto se tady takhle kutalo a zásluhou toho máme tady i hromadu vzácných minerálů. No, takže viděli jsme Barboru, to je spíš jenom taková zajímavost, ale ta štola Barbora je orientačním bodem, protože pak půjdeme pěšinkou vejš, možná 100-150 metrů do pořádného krpálu a jdeme se podívat na ty topazy. Už se na ně těším, doufám, že nějaký najdu, jsou dost nenápadný, ale my si ukážeme krásné fotografie. Tady jsme se zamysleli nad tím, co tady bylo a co se dá na mineralogických kurzech dodnes koupit. A každému doporučuji nějaký krásný kasiteritek mít ve sbírce, protože teď jsou a možná za pár let už nebudou. Já jsem si jich nakoupil, nejsou levný, ale stojí to za to. Takže teď jdeme na topazy a uvidíme, jestli se nám něco povede najít. No, tak jsme se sem vyškrábali a řeknu vám, těch 150 metrů mě dalo pořádně zabrat, je to krpál. A
tamtamy šutrácky nezněly nadarmo, protože opravdu, vidíte, tohle místo je skutečně vybagrovaný. Jo. Nevím, jak jsem toho bagra šutráci dostali, ale každý šutrák si dovede poradit. Takže tady jsou teď momentálně výchozy dvě. Sice tohle je novější, kde se bakrovalo a kde je více křemenů. A ten druhý je vlevo od něj hned 5-6 metrů. A tady v těch křemenech se dají najít mraky věcí. Já jsem tady byl chviličku a podívejte se, takovýhle molybdenit tady někdo nechal. Jo? A těch molybdenitů je tady obrovské množství. Teď, jak jsem tady tlouk, tak jsem vytlouk krystalovaný fialový fluoritek do dutinky. Jo? A tady je zapotřebí, že ty kameny jsou dost ostrý. Tady je zapotřebí mít větší kladívko než tohle moje malé. Geologicky já v baťohu mám větší, za chvíli se pro něj vypravím a začnu bušit. Takže je to namáhavá lokalita. A právě ty křemeny, jak jsou tvrdý, je třeba si dávat pozor, protože to, jak říkám, odstříkává a člověk by mohl do voka dostat střípek, není to potom nic příjemného. Rukavice jsou nezbytností, protože jsou kameny ostrý a když jsem tady byl prvně, tak jsem se tady rozřezal, pobouchal, ale tohle místo je nad tou štolou Barborou, jak jsme před chvíli viděli, zhruba těch 150 metrů. Je tady nějaká cyklostezka takových těch horských kol, jak tady blbnou, takže se sem dá krásně dojít, musíme si ji ale najít. Není úplně přímo nad Barborou, je trošičku vpravo nad ní. A topazy se nacházejí spíš v takových těch horninách. Na ty se budeme podívat za chviličku. Já jsem si vlez nejdřív do ty díry na takzvané paběrkování, to znamená, že koukám, co opršelo, a vidím, že tady opravdu je veliké množství fluoritů. Všechno, co se fialový, jsou fluoritky, jde to do dutin, to znamená, že to je i pěkný dutinový materiál. A krystalky křemene tady člověk najde. Je to opravdu zajímavé místo, který já neznám, protože samozřejmě je to vybagrovaný možná, já nevím, rok, 2, 3, není to dlouho. Já znám to místo, co je tady, hned na druhé straně hromady, a tam se půjdeme podívat právě po těch topazech. Jsou nenápadný. A když jsem to prvně objevil, tak jsem skákal metr do výšky, protože ten východ byl maličkatý, jako tady to, prostě nic víc tam nebylo. Teď je tam trošku už víc kopáno a ty topazy jsou nenápadný. Vypadají jako křemeny a poznají se tím, že mají takový rýhování, podélný, což křemen většinou nemá. A jsou hodně lesklí, třpití se, ale nejsou úplně čirý, nejsou to drahokamový kameny, je to taková specialitka, ale myslím, že se jedná o nejlepší topazy v České republice. Můžeme se podívat na pár fotografií z těch mých dávných nálezů, ale já doufám, že se mě povede dneska taky nějaký pěkný topaz najít. Od toho jsem tady, že jo. Jinak tohle místo, myslím, že je nejperspektivnější teďko z celé krupky, dá se snadno nalíst a pokud člověk má veliký kladivo, trochu štěstí, tak najde moc pěkný kameny, který obohatí vaši sbírku. Takže já tady budu chvíli kutat a pak se nekompromisně vydám na prospektorskou činnost topazovou, protože topazy, kvůli ním jsem sem přijel. Než se ale vydáme do ty další díry na topazy, já vás budu chvíli napínat, tak půjdeme ještě na jeden milý výlet. Tady to místo, kam jsme se dostali, je zajímavý tím, že vedle sebe jsou 3 v jednom, 3 lokality a je to na jednom místu. My jsme byli před chviličkou úplně vpravo, kde je největší díra a kde jsme začali naši reportáž. Pak se vám slíbil, že půjdu na topazy, ale my jsme přeskočili topazy, ten výchoz, a jsme vlevo, kde je další díra. Tahle ta díra tady už je hodně dlouho, taky byla bakrovaná. A na tomhle místě se nalézá obrovské množství molybdenitu. Molybdenit je ruda molybdenu, vzácný minerál, který za tolik nalezíš nemá, ale v krupce jeho hojnost. A než se budeme podívat na ty topazy, po kterých tolik práhnu, tak jsme si prostě tady nazbírali tašku molybdenitu. Je to velice zajímavý stříbrný kovový kámen. Problém s ním je, že když se rozloukají ty křemeny, kterých je tady hodně, a ty lupinky molybdenitu jsou v něm, tak oni ulítávají a najít nějaký pěkný vzoreček, aby tam ten molybdenitek zůstal a neodlítnul, tak to je docela fuška. Tady se nalézá pak veliké množství fluoritu, který dělají takovýhle fialový
nálety, jak já říkám, v puklinách a najdou se tady i v dutinkách krystalky, drobný fialový. Takže fluorid to je tady skoro na každém kameni a molybdenitu je tady tolik, že člověk se může z toho zbláznit. No a teď už půjdeme na ty topazy. Ještě tady trošku kopu, ale po těch několika hodinách jsme našli docela dost topazů. A můžu říct, že tady je největší problém ne najít topaz, ale naformátovat ho. Já sbírám malinkatý vzorečky a mám strašně rád, že to na tom podstavečku krásně nasvícený ve vitrínce, ale tady se to nedá pořádně naformátovat. Za takový 3 hoďky, 4, co jsem tady hrabošil, jsem si našel ale pár zajímavých, pěkných kamenů. Ono je to těžce vidět a třeba tohleto je jeden z takových topazů, který půjde na podstaveček, krásně se třpití. Tady je problém to taky poznat, ty topazy, protože je to jednak zablácený a tady je další vzoreček a když se na něj podíváme, tak ty topázky se nám nádherně třpití, jako kdyby byly vybroušený. Jsou tady i do dutin křemeny a ty nás hodně matou. Křemen je totiž taky rýhovaný, ale takhle napříč, jak je krystal, tak takhle má rýžky, kdežto ten topáz, ten je rýhovaný v tom krystalu takhle jakoby podélně. A podle toho se nechá poznat. Jsou dost nenápadný, ale mě hodně rajcují. A myslím, že dneska jsem si tady našel docela krásné vzorky. Jako ty největší topázky mají kolem 1 cm maximálně. Jak jsem říkal, nalezali se tady prý i veliký, centiáka půl, 2, možná i 3. Neviděl jsem zatím ty vzorky, vždycky to bylo kolem 1 cm, ale je to nádhera a myslím si, že Krupka je úžasné místo, kde se mladý i starý sběratel vyřádí, protože tady se dá po každý něco najít a my jsme tady našli právě topazy, za nimi jsme sem šli na topazy a molybdenity a těch molybdenitů je tady obrovské množství, ale najít pěkný krystal, estetický vzorek, to je trošičku fuška, stejně jako z topazy. Takže my se s váma loučíme a na závěr se můžete podívat na galerii těch aktuálních nálezů, který jsme dneska tady za těch několik hodin našli a uvidíte, jestli to je hezký nebo není. Mně se to osobně líbí, jsou to vzácné minerály. Topaz se v Čechách nevyskytuje na moc místech, ještě v Horním Slavkově se dá dneska najít a tady hlavně v Krupce v Bohosudově. Takže Krupka na vás čeká, je to krásný výletní místo, kde si můžete užít svý, jak já říkám, šutrácký orgasmy. Naschledanou.